Chtěla bych vás upřímit na naše vystoupení v Betlémě není místo. Přeji vám hodně zážitku, hodně zábavy. Prosím, vypněte si zvuky na mobilu a na konci si můžete s náma zaspívat. Je prosinec a mravec prosí, mějte lásku v duší, a listonoši klapky nosí na promrzlých uších. Spí včelí spí bílá zahrada, spí světa půl, mráz řeku obžárá, spí včelí spí bílá zahrada, spí světa půl, mráz řeku obžárá. Slyš koledu, světě zpívá, hlas má trochu tklí, a v jablku se hvězda skrývá, budem dlouho živý. Spí včelí spí bílá zahrada, spí světa půl, mráz řeku obžárá. Postůj chvíli, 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 budeš bílý, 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 protože se krásně chumelí. Bílou plání, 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 pána paní, paní, paní. Do lesa si vyšli najmelí. Je prosinec a mravec prosí, mějte lásku v duši, a listonoši klapky nosí na promrzlých uších. Spí včelí spí bílá zahrada, spí světa půl, mráz řeku obžárá. Pojďte vy dva zpátky, Anděl Gabriel nás volá. Velký anděl Gabriel, že by od nás něco chtěl. Nespěchejte, vážení, zůstaňte zde na zemi. Proč zde máme ještě čekat, k čemu to má dobré být? Nenechte se ničím lekat, nic vás nesmí překvapit. Andělů je třeba všude. Co to asi jen bude? Slyším v dálce spoustu hluků. Jsou to sende za náfuku. Teď už každý bouful dít císařského posla vidí. Halo, lidé, slyšte moje slova. Nebudu je opakovat znova. Nesu rozkaz od císaře z Říma. Hned teď, než uběhne zima. Má být sčítán v celé říši. Jsem vám proto nucen nařídit, každý běžte do rodného města, některé z vás čeká dlouhá cesta. Vydali se ke sčítání lidu, bohatí i ti, co zřeli bídu. Jak se asi kráčí těm dvěma, míří z Nazaretem a jich do Betléma. Ano, je to tesařka ze Marí. Malíři ho zobrazují s lilí. Hledají tak místo na přespání, v tuhle dobu se jim těžko schání. Venku už je tma, ba skoro noc, musíme jim spěchat na pomoc. Tak jsem přece dobře viděla, hotel u dobrého anděla. Tam nám někdo jistě otevře, zaklepat jim zkusím na dveře. Kdo je? Žádné místo nemáme. My jen malý kousek hledáme. Ani my už nemáme kde spát. Jděte pryč, zde nemůžete stát. Je tu ještě jiná hospoda? Naproti všechno slyšti škoda, v Betlémě je všechno přeplněno. Půjdem, Bůh se postará, má žena. Nevzali, musí odejít. Nemají tu lidé žádný cik. Rychle pojďte něco udělat, děti dva mají také hlad.
Otevřete, jsme policie z nebe! To otvírání zeber. Nachladím se, půjdu na léčení pro pána, jak byste to oblečení. Je to speciální uniforma, přesně jak udává nebesní norma. To kdy tento svět nemáme už ani kousek místa. Opravdu jste si tím paní jistá? Tady dům je plný po okraj, takže vám bude stačit stáj. Tamhle za novém kus od lidí. Na jednu noc, pak se uvidí. Můžete nám klíč od stáje dát? Tady máte, a už jděte spát. Halo, vy dva, vše se vyřeší. Máme pro vás ve stáji přístřeší. Děkujem, vás nebe poslalo. Díky za námahu. Za málo. Aspoň máme střechu nad hlavou. Jistě umíráte únavou, zde jsou klíče, uvnitř bude teplo. Ještě přijdem, donesme světlo. Jak vám ale splatíme náš dluh? Děláme jen to, co žádá Bůh. Pospěšte si, já to dobře vím, že se tu dnes zrodí Boží syn. Nebojte se, to jsme zase my, potřebujeme světlo do té tmy. Samozřejmě, to jsme zapomněli. Tady máte bosky, Také něco k jídlu vám dám. Bude si to hodit, díky vám. Co je to, kdo se tu zase rojí? Nechte nás už jednou na pokoji. Ani oka jsme dnes nezavřeli. Ručníky a vodu byste měli. Prosím, přineste to všechno, vidíte, ve stáji se zrodí Boží dítě. Díky moc krát, vy jste kamarádi. Marie a Josef budou rádi. Hleďte, hvězda nad stájí nesvítí, spěchá lidem zázrak oznámiti. To už pro nás není. Jdeme spát. Raději si o tom nechám dát. Tady to někde musí být. Chci se mu první poklonu. Nad stájem svítí jasná hvězda, nebo se vám to místo nezdá? Zaklepejte a zeptejte se, jak tomu nemluvně jde se. Všecko tu spí, což nevidíte? Vždyť je tu všechny probudíte. To nevadí, je na nás halekali a taky jsme se trochu palekali. Počkejte, co v noci vstáváme, což na spánek právo nemáme. Když jsme uspali, zase už jste tady. Tentokrát i s bečícími stády. Proč naše hosty v noci budíte? Jehňátko malé nesu, vidíte? Já zase čbánek plný mléka, jistě už na nás. Na něj matka čeká. Matka čeká. Očí zvír skrývá moje putna. Je moc dobrý, teda je čerstvý a moc dobře chutná. Já nesu krásný teplý šál, proč by se chlapec zimy bál. Nespletli jste si chlapci obydlí, kde v domě žádné dítě nebydlí. Běžte pryč, my chceme mít klid. Muselo se to narodit. Samozřejmě, teď co mi napadá? Ve stáji vzadu, jak je to zahrada. Tam se snad v noci narodilo dítě. Běžte tam, snad je uvidíte. Dětko vstají, kde milí, ty andělé to oznámili. Tam vzadu, přímo za domem. Je nejděte prostě do tmy ven, nejdříve vpravu, potom vlevo, jak máme poskládané dřevo.
zásobách. Pak Bůh dnes přišel na zem. O muži, nebuď na tvrdí, nemysli na své pohodlí. Na dveře petlici teď zastrč. Půjdu jim ukázat sucha. Přivedla nás sem jasná hvězda. Putujeme z dálky, to se nezdá. Pojďme, tam je ten nový král, kterého Bůh všem lidem dal. Přišťastná země, město lid, kde Bůh směl svůj slib naplnit. Ve stáji se dnes zázrak stal. Můžete o tom svědčit dál. O Bože, jak hloupý jsem byl, kéž by mi někdo odpustil. Poslal jsem ty 2 lidi pryč, odmítl jsem jim dát svůj klíč. Buď klidný, dítě Boží, syn tě může zbavit všech tvých vin. No právě, kdybych i s ženou mi chtěl zpívat chválu na kolenou a všechno tvorstvou velbí velkého Boha na nebe. Přicházíme z daleké země na východě, aby jsme se poklonili na rozumnému králi, který přináší štěstí všem lidem. Přivedla nás sem hvězda. Svítila jasněji než ostatní hvězdy, svítila stále před námi. Neseme malému králi dary. Já vám dávám zlato, aby vám připomínalo, že láska je dražší než všechny sklady světa. Já nesu kadidlo, aby vám připomínal, že vaše modlitba stoupá k nebi jako kadidlo. A já zase voňavou míru, trpělivost v trápení.